V dnešním videu se společně podíváme do AirPodů 3. Tuhle tu práci jsem zpátečně asi úplně nemusel dělat, tak či onak jsou tu zkušenosti a ty se cení. Pravý sluchátko má prasknutý tělo, takže ho musíme vyměnit. Dostat se dovnitř do tohohle z toho AirPodu nebylo zas tak těžký, protože už původně byl poškozený. Používal jsem ostrý předmět, v tomhletom případě ten plíšek plus nehty a trochu tepla. Potom, co jsem sluchátko otevřel, přišel jsem na to, že můj reprák je poškozený. Další výdaje navrch. Baterka byla další, která musí ven. Vyndatý bylo opravdu, ale opravdu zábavný a trvalo mi to asi 30 minut. Je tam zalitá takovým zvláštním lepidlem, který se absolutně nedá nijak odstranit. Jelikož by nemělo cenu pracovat na něčem, co jsem poškodil, budu testovat. Pokud se to sluchátko ukáže, když ho dám do té krabičky, tak asi jsme v pohodě. A tohle to vypadá jako, že ho tady máme opravdu. Když ho vytáhnu. Používal jsem trochu fénu, abych nahřál lepidlo a tím trochu, myslím trochu víc. Snažil jsem se to prostě povolit a takhle to vypadalo. A je to poloviční, takže upsík, dupsík. Nedá se nic, než na to použít frézu. Když nad tím zpětně přemýšlím, mohl jsem si odpustit tohle zahřívání a vytahování mešů. Konec konců tenhle ten vršek vlastně nebyl moc poškozený, měl na sobě jenom menší škrábance. Když už jsem se do toho ale jednou pustil, tak by byla škoda to celý neudělat a proto jsem pomocí frézy vytáhl tenhle ten meš, který musím nalepit společně s dalšími do toho nového housingu, jelikož nový housing z nějakého důvodu nepřišel s těma mešema už nalepenejma, proto to budu muset dělat já. Všechny meše lepím dovnitř lepidlem B7000, který je na spoustu materiálů a je voděodolný a bůh ví co všechno ještě, takže jsem to vyhodnotil, že je to vhodné lepidlo. Dále se pokusím zachránit LDS anténu, která v těch sluchátkách je. Je to speciální anténa, která nezabírá moc místa a pomáhá nacházet sluchátka, když je ztratíte. Už od samého začátku bylo jasný, že tuhle tu anténu nebudu schopný zachránit, jelikož je přilepená tím stejným lepidlem, který absolutně nejde sundat a je vytištěná na hrozně, ale hrozně měkkým plastu. Tak jo. Levý sluchátko hraje. Teďka slyšíte levý sluchátko. A teďka vezmeme to pravé. To ještě není složený. Taky hraje. A ty pičo, se mi to nerozbije. A až ho složím, tak pravděpodobně bude mít zase dobrý zvuk. Což znamená, že teďka to necháme zaschnout a já se k vám zítra ráno vrátím, až to bude hotový. Tak jo, tohle je teda celá hotová věc, furt máme krabičku, AirPody pravej a levej. Pojďme si říct, co jsem teda všecko udělal, jak to teda celý dopadlo. Pravý sluchátko se můžete podívat, už není prasklý. Než jsem s tohle opravou začal, tak jediný problémy byly, že nefungoval mikrofon, bylo samozřejmě prasklý,
a blbla hlasitost. Potom, co jsem tohle opravdu dodělal, už není prasklý, mikrofon pořád nefunguje, furt blbne hlasitost, to se mi nepovedlo vyřešit, ačkoliv jsem vyměnil reprák. Ještě ke všemu navrch 2 věci. Za prvý, sluchátko přestalo držet v krabičce, jo? Tady vidíte levý, zacvakne se vždycky, jo? Pravý to nedělá, když to otočím, pravý hnedka vypadne. Magnet z nějakého důvodu přestal fungovat, nebo je buď slabší, nebo na špatném místě. Další věc, jak jste mohli vidět, ta LDS anténa se mi nepovedla zachránit a v tom případě tohleto sluchátko už pravděpodobně nepůjde najít tak dobře nebo vůbec pomocí Find My. Ta hlasitost je vada toho sluchátka, není to moje vina, tak to prostě se pokazilo a nedá se s tím nic udělat. Tohle je pro dnešek všechno. Bylo to zajímavý video, já jsem se spoustu naučil, jsem rád, že jsem to udělal a kdybych měl tu možnost, udělám to znova. Samozřejmě nikomu z vás AirPody opravovat nebudu, to absolutně bez šance. U dalšího videa zase ahoj.